Ahoj, já vás vítám u svého nového videa. Venku je nevlídno, ale sezóna se blíží a pro novou sezónu jsem si koupil svoji první silničku v životě. Takhle by to mělo vypadat, až to bude sestavený. Před chvilkou mi dorazil balík a právě jsem ho vybalil. Jedná se o kolo Cube Lightning C68 s unikátní hmotností a vlastnostma jízdníma. Tady mám kolo vybalený a na stole mám rozložený příslušenství. Takže se pustím do skládání a doufám, že se mi povede všechno řádně sestavit a radovat se z nového kola. Takže já vás vítám u pokračování tohoto videa. Vidíme, že kolo máme už sestavený z krabice a vystavený na stojanu. Vzadu na televizi vlastně vidíme produktovou fotku, nebo tak, jak to nafotili na internet. Vidíme, že ta fotka maličko zkresluje, možná je to nějaký filtr. Každopádně tato barva připomíná spíš jinou italskou značku, která na podobné barvě kola staví. Takže jak už jsem předesílal, tohleto kolo se jmenuje Cube Lightning Air C68 a tohle má označení Race. Vychází z loňského modelu, kdy loňský model měl maličko jiný kola a vážil údajně 6,9 kg. Tohleto kolo váží 7,1 kg. Rám bez vidlice by měl vážit 799 gramů, což je teda fantastická hodnota. S vidlicí by měl vážit pod 1 kilogram. Je to opravdu hodnota úctyhodná. Cube si udělal jakoby jméno na tomhletom rámu, dokonce snad 2 roky zpátky na něm vyhrál ještě jako na prototypu Jan Hirt královskou alpskou etapu na Giro. Loni vlastně na značkách nebo na značce Cube dominoval v bodovací soutěži na Tour de France Girmay. Tohleto kolo by mělo mít jak dobrý aerodynamické vlastnosti na rovince, tak hlavně by mělo být nepřekonatelný v kopcích. A vlastně to byl ten důvod, proč jsem volil tohle kolo, nebo mi padlo do hledáčku. Samozřejmě recenze na tohle kolo jsou vynikající a Cube poslední dobou dokazuje to, že umí kola velmi kvalitní a poptávka po tomhle kole za poslední dobu je značná. To potom svědčí i ten fakt, že tohleto kolo bylo snad v 52 jediný dostupný ve střední Evropě a v nejbližším okolí. Já sám jsem ho sehnal na Slovensku v prodejně Bike Union, kde vlastně jeden den jsem se s nima domluvil na koupi, zaplatil jsem kolo a druhý den už jsem ho tady rozbaloval v krabici. Komunikace s prodejnou excelentní, takže můžu jenom doporučit. Co se týče kola, vlastně měl jsem jasný kritérium koupit kolo, který bude dobře osazený, výkonný a bude mít ukrytou veškerou kabeláž a hadice od brzd, co se povedlo a Cube tohleto dokonale zvládl. Musíme si ještě říct jeden důležitý fakt, a to sice to, že tohleto kolo váží 7,1 kg a má neskutečnou výbavu a stojí opravdu, bych řekl, na tu výbavu a na to, co to kolo je vlastně, jakoby, jak je udělaný, neskutečný peníze, a sice 140 000 korun a je plně osazený Shimano Ultegra, dokonce s wattmetrem. To si myslím, že se za ty peníze koupit nedá, zvlášť když je kolo vlastně celý karbonový. Má kola Newman karbonový, integrovaný vlastně představit se řídítkama v karbonu, sedlovku karbonovou a dokonce sedlo má karbonové lyžiny.
za mě velmi povedený, kdo zvažuje vlastně, že by měl jako druhý kolo v rodině silničku a měl by ve svý stáji nebo v rodině cyklistický prostě druhý kolo, takže určitě je to pro něj dobrá volba, když jezdí převážně bike, stejně tak jako já. Takže pojďme se na to kolo detailně podívat. Tady vlastně vidíme ty karbonové kola Newman s označení Stream C38, kdy vlastně ten ráfek má takhle vlastně záslepku a vevnitř je schovaný ventilek. Existuje k tomu takový nástrčák kovový, který když sejmete záslepku, tak můžete pohodlně dofoukat duše. A samozřejmě tyhle ty rávky jsou udělané i na bezdušový systém. Samozřejmě ta záslepka je tam jenom z jednoho prostého důvodu a to je důvod aerodynamiky. Kolik do toho promlouvá, když trčí ventilek, nevím, samozřejmě pro mý potřeby to stačit zásadně bude. Takže máme tady pohled vlastně na elektrickou přehazovačku od Shimana Utegru, pak tady napřed na kliky s wattmetrem a na přesmyk a samozřejmě na brzdový páky s voliči a navíc samozřejmě ještě s voličem na vrchu páky. Tento volič se automaticky dá nastavit i s Garminem, což jsem vyzkoušel, vlastně Garmin vlastním, mám starší 830 Edge a okamžitě se mi to všechno spárovalo, dokonce jsem si přepínal těma vrchníma knoflíkama i ty pozice, ty obrazovky. Co je sympatický na tom kole je i to, že vlastně má, když vám přijde, nebo ta dodávka vám přijde, tak prostě máte už na tom kole nebo na těch řídítkách nainstalovaný z výroby ten držák toho Garminu, což je velmi sympatický, už to prostě nemusíte řešit a máte vlastně celý kolo komplet, spárujete si vlastně celou Utegru přes aplikaci, připojíte Garmin, který se vám taky spáruje, nasadíte pedály, nasednete a vlastně můžete okamžitě vyjet, což je fakt za mě super a nemusíte už vůbec nic řešit. Jinak jsem zmínil Bike Union, samozřejmě řešil jsem i technickou podporu, neměl jsem dostatečně zkušeností vlastně se Shimanem a vůbec s celým řazením. Můžu říct, že jsem si stáhl aplikaci eTube na Shimano, tohle jsem okamžitě spároval, nastavil jsem si kliky s wattmetrem, přehazovačku, vlastně i řazení. Jediné, co se mi nechtělo chytit, to bylo vlastně levá páka s přesmykem. Hned jsem zavolal do Bike Unionu a během 2 minut jsem to měl zprovozněný. Stačilo vlastně v té aplikaci odebrat jenom levou páku. Je to vlastně taková jakoby věc, která se občas jako přihodí, že vlastně odeberete jedno zařízení, připojíte ho zpátky, dáte ho najít přes ten QR kód, který je vlastně na páce, umístěný nebo natištěný v této pozici, načtete to do aplikace, stejně jako další komponenty na tom kole a vlastně hned se vám to spáruje a během chvilky se vám to nastaví. Takže žádná věda, těším se na nové zkušenosti s Shimanem, vlastně mám na svém bajku SRAM Access X1 a to je taky velmi intuitivní, takže jsem zvědavý na Shimano a už se na to těším. Co je na tomhle kole opravdu taky hezký, je to, prohlížel jsem si fakt jako několik minut ten rám velmi detailně, je vidět opravdu, že to je německá výroba a nenašel jsem na něm jedinou chybku. A ten lak a to všechno, jak je to zpracovaný, je jako fakt jako na vysoký úrovni, ty detaily, to zakončení toho všeho, to je opravdu i ta zalakovaná nálepka té grafiky, tak ta je opravdu skvělá, různý ty detaily, jak v těch nápisech, tak i na vidlici vlastně tohleto označení z toho vnitřku je velmi povedený. Vlastně vzadu máme i symbol blesku, tady vlastně za tou vzpěrkou, což je taky velmi sympatický.
Jak jsem zmínil, tak sedlovka je karbonová, v ní je ukrytá vlastně baterie na redukční gumě uchycená a pak vložená do té sedlové trubky. Jediné, co asi vyměním, tak bude pravděpodobně to sedlo, protože už z bajku jsem zvyklý na sedadla, které jsou na 3D tiskárně tištěný a je to pro mě určitý způsob, jakoby, jak si tu jízdu víc užít a být ve větším pohodlí. Takže tohleto představení kola doufám, že bylo tak nějak úvodní, možná i vyčerpávající. Samozřejmě tyhle kola jsou nedostižný. Říkám 140 000 a takováhle výbava, to se jen tak nevidí. Možná se tomu maličko blížejí kola z Decathlonu a pak ještě by se možná mohl uvažovat o kolech z výprodeje z Canyonu. Ale opravdu nemyslím si, že by mělo tohleto kolo třeba teď nějakou opravdovou konkurenci. Myslím si, že to je topka a jak říkám, nedá se sehnat, nevím z jakých důvodů. Asi pravděpodobně je po nich taková velká poptávka. Možná, že na jaře a v létě už to bude lepší. Já jsem samozřejmě chtěl být na sezónu připravený a to kolo už doma mít. Už jenom to, abych si to pak zapnul vlastně do trenažeru a zkoušel si některé ty kopce v simulaci vyjet a trošku víc potrénovat, než se vlastně budu prát, až bude lepší počasí s těma silnicema venku. Takže já děkuji, že jste sledovali tohleto video. Je to jedno z prvních videí, takže samozřejmě nějaké zkušenosti a poznatky rád potom předám. Tak hezký den a ať nám přeje počasí a brzo můžeme vyjet. Ahoj.